poslední, střed poslední. Sláva! Říkám, že dneska se hraje vohodně a když vyhrajeme, tak můžeme se dotáhnout na Rožmitál, tak doufám, že kluci udělají pro to všechno a že vyhrajeme. Já bych sem chtěl navodit dobrou atmosféru a hlavně vítěznou. Byli jsme nervózní, ale myslím, že je to jedině dobře, že nám to pomůže. Pokud chcete vyhrát, tak nemůžeme dostat prostě 3 góly za poločas, no. Ještě věříme tomu, že to zlomíme nějakým způsobem, že minimálně tu remízu uhrajeme, protože i ta je pro nás jako ještě něco řešitelná v naší situaci, takže chceme to ještě na tu remízu aspoň urvat, no. Nejlíp otočit. Vůbec nechápu, jak jsi mohl ty tituly vyhrát ve své kariéře. Dva hráči tam připravili, já jsem jenom do prázdní uklidil, no. To je všechno. Úžasný, a byl to první gól? První. Hraješ fotbal? Časná pravačka, je to. Časná pravačka.